co budu ukazovat, tak jsou polyfily, to, co uvádí ty Robinova svatá slova v praxi. A ty polyfily bohužel se, aspoň jeden z nich se vyznačuje tím, že kód, který vlastně musíte používat pro jeho zapisování, tak je fakt hnusný. Pokud jste neviděli nikdy Picturefill 1, tak se připravte na to nejhorší. Tak a já tady dneska teda budu mluvit o responsivních obrázcích v praxi, což jsou vlastně dvě kategorie obrázků. První jsou ty fotky, to je to, o čem tady mluvil Robin. A druhá kategorie jsou nějaké vektory. Fotky, obsahové obrázky, fotky dětí, fotky koček, pokémonů a tedy dle osobních preferencí. Dneska vlastně ta situace je taková, že ty prohlížeče, jak Robin správně ukazoval na slajdu, který já tady velice podobný mám taky, tak situace je taková, že ty věci prostě ty prohlížeče nepodporují. Takže potřebujeme polyfily a já nejdřív, než začnu mluvit o těch současných polyfilech, tak musím něco říct o historických polyfilech a možná, že vás trošku varovat před jejich používáním. Používáte nebo znáte někdo tady tenhle, dejme tomu, já bych neřekl polyfil, ale kus JavaScriptu, který řeší responsivní obrázky. Response.js se jmenuje. Neznáte nikdo? To je úplně skvělé publikum, znáš to? Znáš to? Použil jste někde? Já jsem to použil na jednom projektu, pak jsem to rychle odmazal. Asi před 2 lety. Ten Response.js totiž na pohled vypadá hrozně hezky. A to tak, že vy vlastně vezmete img tag a kromě těch věcí, co znáte, samozřejmě je tam nějaké src a potom do data atributu dáváte nějaké src pro alternativní obrázky. A v tom je trošku problém samozřejmě. Dokážete mi někdo říct v čem? Co se stane na třeba prohlížeči, který má vzít tady tenhle obrázek? Zajíce, stáhne 2 obrázky, že jo? Protože prohlížeči v žádném případě nezrušíte jeho přirozené chování v tom, že když vidí v img src, tak je do toho úplně jako blázen a začne to okamžitě stahovat a žádným způsobem ho nezastavíte. Takže tyhle věci jsou prostě na nic. Takže naštěstí se ale díky tomu, že ta podpora je taková, jaká je tady, tak se potkali chytré hlavy, konkrétně jedna chytrá hlava se rozhodla, že něco s tím udělá. A ten člověk, který se rozhodl, že s tím něco udělá, tak to je tady tenhle sympatický mladý chlapec z firmy, která se jmenuje Filament Group, kolega od Jasona Grigsbyho, který taky dělal Boston Globe. A ten vlastně se rozhodl, že ty věci, které vlastně dneska jsou v nějaké fázi specifikace, o kterých mluvil Robin, takže je uvede v život takovým způsobem, aby jsme to mohli používat i dneska. A udělal to vlastně tak, že udělal polyfill, který se jmenuje Picturefill. Hurá, super, jo, tady bychom mohli skončit, ale ono to není tak jednoduché. A já vám tady dneska budu povídat o tom, jak jsem zrovna teďka posledních asi 14 dní přemýšlel o tom, který z těch picture fillů si nasadím na blok. Picture fill má 2 verze. Picture fill 1 je finální verze, tam není potřeba se úplně obávat v nějakých jako nevychytávek na rozdíl od picture fillu 2. A tady je to, ten bod, kdy jsem vás varoval, že přijde ten hnusný HTML kód. Picturefill 1 se zapisuje původně pomocí divů, relativně nedávno to změnili na spany, takže takovým způsobem si tvoříte vlastně obrázky v HTML kódu. Jo, vezmete span, kterému dáte data attribute nebo data picture, pak tady máte nějaký alt toho obrázku, pak tady máte ty jednotlivé varianty toho obrázku a vlastně ono to do jisté míry kopíruje ten tag picture, o kterém tady mluvil Robin. Jo, ale vlastně možná už trošku tušíte z toho, že řeší jenom některé situace, které vlastně v těch scénářích, když potřebujete responsivní obrázky, můžou nastat. Konkrétně tenhle řeší právě ten menšinový problém, a to je právě to art direction. A když chcete podporovat vlastně scénáře další, tak to tady musíte nějak nasimulovat. Neříkám, že vyřešit nejdou, ale musíte to nějakým způsobem přepočítat. Za chvíli to ukážu.
Další věc, co potřebujete, aby v tom kódu bylo, je tady tenhle zázrak, který všichni milujete a který se týká Explorerů a zároveň se nesmí týkat mobilního Explorerů. Je to prostě hack pro prohlížeče, které neumí media queries a kterým chcete nějaký obrázek předložit. Další záležitost, velice hezká, co tady je, tak je tak NoScript, ve kterém už je to naše klasické běžné IMG. Jo? A to IMG tady už může být i s tím SRC, protože to IMG SRC v tomhle případě začnou zpracovávat prohlížeče jen ve chvíli, kdy nemají puštěný JavaScript. Takže tohle je krásný fallback pro prohlížeče, které ten JavaScript nemají puštěný. Takže tohle je vlastně aktuální zápis u Picture Fillu 1. Jeho výhoda je v tom, že opravdu funguje všude, jo? Že jako tam není pochyb o nějaké jako nefunkčnosti nebo nějakých jako nedodělávkách. Má nicméně jiné nevýhody, já vám to potom závěru ukážu na srovnání Picture Fillu 1 a Picture Fillu 2. Tak, Picture Fill 2. Picture Fill 2 vlastně funguje úplně stejně, jako kdyby všechny prohlížeče uměly vlastně tu syntaxi v té specifikaci Picture. Jo, to znamená, když jsme se bavili o SRC set sizes, tak přesně takhle to v Picture Fillu 2 zapíšete. Jo, je to úplně bez problému. Máte nějaký SRC set, zase budu opakovat, je tam vlastně, jsou tam dva obrázky, jeden je 1200 pixelů široký, druhý je 600 pixelů široký, a pak máte nějaké velikosti obrázků v rámci layoutu. Jo, a ten prohlížeč už si sám jako chytře vybere, který z těch obrázků má vlastně aplikovat. Další samozřejmě věc, co můžete v tom Picture Fillu 2 dělat, úplně stejně, jako jste to viděli v té Robinově prezentaci, tak Picture, ve kterém máte nějaké varianty obrázků v tom vlastně tagu source, a pak máte nějaké IMG, což je nějaký fallback, jo, který má ještě nějaké varianty pro třeba ty vysokokapacitní displeje. Takže vlastně jako v tom Picture Fillu 2 to můžete zapsat tak, jak vlastně by to uměli všechny prohlížeče. Takže je to vlastně z tohohle pohledu je to ideální polyfill. Jo? Není tam vůbec žádných pochyb o tom, že musíte psát ošklivý HTML kód. Tenhle je ještě docela dobrý. Tak, a teďka v praxi. Jo? Tohle je ten můj blog. A vlastně já jsem si přitom uvědomil, když jsem to testoval, že my se vlastně v responsivním webdesignu bavíme o breakpointech. Jo? Já jsem teďka podléhám jako módě všechno pojmenovávat česky, tak tomu říkám zlomy layoutu. A to jsou standardní breakpointy, které vy všichni znáte. Jo? Jakože něco se stane, když to okno prohlížeče má nějakou šířku nebo výšku atd. Jo? A přitom jsem si uvědomil, že my vlastně jako ve chvíli, kdy začneme používat ten tak picture, tak my budeme používat ještě jako další věc, které budeme říkat jako breakpointy obrázkové. Jo? Respektive je to špatné pojmenování, protože správně bychom měli říkat velikosti obrázku. A je to přesně to, co je v tom atributu sizes, o kterém tady mluvil Robin a o kterém tady jsem mluvil i já a ještě o něm budu mluvit. Takže to je ta druhá vlastně varianta. Jo? Tady vlastně na tomhle v uvozovkách obrázkovém breakpointu nebo v téhle velikosti obrázku, ten obrázek je široký celou šířku vlastně okna minus 2×1m. Jo? To je pro nás, co jako moc neholdujeme matematice, tak si to radši jako vypisujeme jako celý. Jo? Já vám to pak ještě ukážu, že i v tom jako v CSS-ku to mám celý, jo? Protože já bych nikdy jako nedošel k tomu, proč tam je vlastně 2m, jo? Tak tam píšu 2×1m, což vlastně jako dává smysl, protože to bude dvakrát nějaký margin v tomhle případě. Jo? To jsou tady tyhle kousičky, jsou jedno M-ko. Takže na tomhle breakpointu do těch 46, něco M-ek, ten obrázek má šířku 100% minus dvakrát padding. Jo? Takže to je v pohodě. No a teďka, jak je velký ten obrázek tady na těch větších breakpointech? Jo? Tady je to v pohodě na tom mém blogu, protože tady se ten layout nebo ten obrázek se nevyskytuje v layoutu třeba 3 vedle sebe. Jo? Takže je to jednoduchý. Ve chvíli, kdy se to zvětší, ta šířka toho okna nad 46,625, tak ten obrázek zůstává stejný, stejně velký, jako je ten breakpoint. Takže
Tady je to docela jednoduchý. Tak, tím pádem teďka vlastně jsem si to zkoušel, jak bych to naimplementoval v Picture Fillu 1 a jak bych to naimplementoval v Picture Fillu 2. A vypadá to následně. V Picture Fillu 1 to vypadá ten ošklivý HTML kód, obohacený tady o ty dvě moje hodnoty. Obrázek menší má 500 pixelů a obrázek větší má 1000 pixelů. S tím, že já už tady jakoby v tom Picture Fillu 1 už musím přemýšlet vždycky jenom zásadně o šířce okna prohlížeče. Nikdy nemůžu přemýšlet o ničem jiném. Takže tady si vlastně ty media query musím nastavit podle toho, jak si změřím ten bod, který je tady, jak vlastně, kolik je to pixelů nebo kolik je to emek, tak abych tam mohl aplikovat ten další obrázek. Takže si to musím vypočítat z hlavy a tomu prohlížeči přesně říct, hele, prohlížeči, ve chvíli, kdy to okno je aspoň 530 pixelů široké, tak tam plásni tady tenhle obrázek, jo, prosím tě. Jo, s tím, že ten obrázek si přesně pro tohle musím připravit, i ten druhý si musím přesně pro tuhle situaci připravit. Tak, v Picture Fillu 2 je to tak, že já vlastně tomu prohlížeči teďka, vy bystřejší to berete jako opakování, protože tohle už trošku říkal Robin. V tom Picture Fillu 2 já říkám src set, to znamená, jaké já mám obrázky, a teďka mi je vlastně úplně jedno, jaké já ty obrázky mám, tak já jich tady třeba můžu naflákat 10. Jo? Já jich tam nahážu 10, prostě prohlížeči porad si s tím. Jo? Já vlastně, když generuju obrázky, třeba ty obrázky generuje můj kolega programátor, který se mnou nebaví vůbec, jo, protože sedí v nějaké temné kopce, tak ten mi vygeneruje třeba 20 těch obrázků. Jo? A já vlastně jako, mě nevadí, že se mnou nebaví. Jo? Já prostě jenom se podívám, že vygeneroval 20 obrázků a řeknu, no, tak on zrovna měl dobrou náladu, jako, tak jeden vygeneroval 1000 pixelů široký, druhý 950 pixelů široký, třetí 900 pixelů široký a td. Jo? Prostě miliardu obrázků. Tak já je tam prostě všechny dám a ten prohlížeč si sám řekne, hele, ve chvíli, kdy jsem tady na tomhle breakpointu, na téhle velikosti obrázku, tak použiju některý z nich, který tam zrovna pasuje. A krása na tom je, my co nesnášíme, na rozdíl od Robina matematiku, tak krása na tom je, že my to nemusíme počítat. Jo? My to už nemusíme počítat. Picture Fill 2 a vlastně obecně Picture je úplně jako zázrak pro jako uvažování, jo? Protože vy o tom vůbec nemusíte přemýšlet. Jediné, co musíte znát, je zase ta animace, jo? To mi teďka pozor, tak musíte znát tady tyhle čísla. Jo? Na tomhle breakpointu je to tolik a na tomhle je to tolik. Takhle velký ten obrázek tam je. To je všechno, co mu dáte a zbytek stane se zázrak. Prohlížeč si vybere ten obrázek přesně, který na to rozlišení se hodí. Tady si všimněte, jo? To jsem říkal, tady používám to kalk, šířka 100% minus dvakrát padding. Já bych tady ještě nejradši napsal dvakrát padding, jo, protože vsadím se, že brzy si nebudu pamatovat, co to je 1M. Ale určitě, když se podívám někde do kódu, tak bych si to dokázal dohledat. Tak, tohle je super. A tak teďka ty horší věci. Jo. Dobře, pojďme na ně. Myslím si, že Picture Fill 2 je v pubertě. Jo, že jako není úplně zralý a že má jako občas jako kolísavé výkony. A oni jako vývojáři open source softwaru tomu říkají beta, jo, že je v betě. Tak, první problém. Prohlížeče, které nemají zapnutý JavaScript, tak už nevidí ten obrázek, protože z nějakých technických složitých důvodů, které v té dokumentaci najdete, a já si je teďka už nepamatuju, tak vy tam to NoScript dát nemůžete. Jo, je to proto, že moderní prohlížeče, které by měly vypnuté JavaScript, tak by zobrazily oba dva ty obrázky. Jak v tom NoScriptu, tak v tom Picture Fillu. Tak proto tam nemůže být. Další problém. Prohlížeče s podporou src set, to znamená ty prohlížeče, které už teď mají naimplementovanou vlastně část té specifikace, tak stáhnou těch obrázků víc. Tu starou specifikaci, přesně tak. To znamená, to je nějaký jako dočasný problém, který nicméně bych řekl, že během pár měsíců se vyřeší. Jo. A potom poslední problém, že když byste chtěli použít takovéto složité použití s pomocí Picture a Source, tak v Androidu 2.3 to vůbec nebude fungovat. A v Exploreru 9 musíte tady do tohohle místa někde
kde to je, počkat, Picture Fill 2, jo, já to ještě musím vrátit. Tady do tohohle místa musíte dát tak video, z čehož budeš mít rád ty, protože budeš za chvíli mluvit o videu, a dát mu display none. Jo, takže jako, jak jsem mluvil o hnusném HTML, tak to je přesně ono. Tady dáte video, dáte mu display none a pak to funguje v Exploru 9. Tak. Takže má to nějaké mouchy, jo. A já to tady ještě mám tady takovou jako super tabulku porovnávací, tak vám ji ukážu. Takže první vlastně, já jsem si to seřadil podle toho, co je jakoby pro mě důležité. Jo? Třeba jako při práci na nějakém středně velkém projektu, teďka nemyslím ten blok, ten je fakt hrozně jednoduchý. U pohodlí toho, co, jak vy s tím pracujete, tak určitě vede Picturefill 2. Picturefill 2 vyřeší daleko víc scénářů použití těch obrázků. Jo? Picturefill 1 vlastně řeší jenom jeden a všechny ostatní jenom simulujete tím, že musíte z hlavy tu matematiku řešit. Řešení bez JavaScriptu, pokud nutně potřebujete, aby tam ten obrázek byl i u prohlížečů, co neumí JavaScript, tak Picturefill 1 volte. Podpora v prohlížečích. U Picturefill 2 jsou nějaké takové ty výjimky s Androidem 2.3 a td., ale neznamená to, že to tam nefunguje. Jo? Nicméně v Picturefill 1 funguje úplně všude bez problému. Hezké HTML, dovolím si jako vítěze vyhlásit Picturefill 2, jo? I s tím tagem video display none, jo? Třeba se mnou nemusíte souhlasit. A u datového objemu jde o datový objem toho té samotné knihovny. Jako Picturefill 1 má tolik řádků JavaScriptu, že i já, když jsem to čet, tak jsem to pochopil. Jo, Picturefill, pardon, říkám Picturefill 1, u Picturefillu 1 je to krátký, u Picturefillu 2 je to jako hrozně dlouhý JavaScript, má to trochu víc dát, má to asi 10 kilo. Tak, takže volte, co uznáte za vhodné. Je tady ty slajdy s veřejním, jsou tam nějaké moje testy, můžete se na to podívat a myslím si, že určitě stojí za to jeden z nich zkusit použít na nějakém příštím projektu. Teďka si připadám jako nějaký marketingový guru. Tak a pojďme se ještě podívat na jednu věc a to je, jakým způsobem generuju ty responsivní obrázky. Kdo z vás používá Grunt? Jo, super. Je tady někdo, kdo používá Gulp? Jo, super. Dobrý, je vás mít. A to je jedno. Pro Gulp něco podobného určitě existuje taky. Jo. Task Responsive Images, který dělá to, že si mu navolíte tady nějaké, jména těch velikostí a ty velikosti, kvalitu třeba toho JPEGu. No a potom vlastně mu řeknete, odkud to má brát a kam to má ukládat. Jo? Třeba do adresáře stejného jména, jako jsou názvy těch velikostí. Hrozně jednoduchá věc, jsem s tím naprosto spokojený. Tak, technika Compressive Images. Říká vám to něco? Jo, někteří jakože jo. Vám, co to nic neříká, tak naprosto jako skvělá věc v tom, že ten trik je v tom, že vy vezmete obrázek, který nesmyslně zvětšíte při exportu z Photoshopu, třeba vy exportujete ho v 1024 do stránky, ho ale vložíte ve 400x300, jako v tomhle případě, a snížíte mu kvalitu na třeba 0. V tomhle případě snížili kvalitu toho druhého obrázku na 0. Jo? To je jako naprosto, to jsem v životě ve Photoshopu neudělal, něco takového. To bych se šel zastřelit normálně, jako kdybych to slyšel před 3 lety ještě. No, jenomže ten rozdíl je v tom, že ten první obrázek, který je exportovaný na 90% kvalitě, tak má 95 kilo a ten druhý obrázek, který je exportovaný v 0% kvalitě, tak má 44 kilo. Experimentuju s tím hlavně v případě těch obrázků pro ty vysokokapacitní displeje, jakože když ten obrázek vyexportuju 2x větší nebo 3x větší, tak mu snížím kvalitu a někdy, respektive docela často, se to vyplací, docela často to funguje. A třeba tady jeden příklad pro jednoho klienta. Já nikdy nevím, jako která je ta správná kvalita pro ten daný obrázek, takže se mi osvědčilo dělat si takové matice, kde vlastně
To jsou nějaké stránky cestovky, kde jako se používají jako různě jako buď hezké fotky, pak hnusné fotky, pak ještě hnusnější fotky. A pak tady jsou nějaké grafy třeba dokonce, nebo schémata. Jo? Jako jsou tam jako hrozně punkové fotky některé a používají se tam ve velikosti 75x75 na té stránce. No a původně vlastně, my to ještě do dneška v té stránce máme 75x75, což mělo tak jako 12 až 16 kilo. S tím, že jsme experimentovali to, vkládat to tam ve větším rozlišení nebo ve větší velikosti toho obrázku a v nižší kvalitě. Nakonec vyhrálo to bingo, vyhrálo tady tahle varianta, která je dvakrát větší, má 150x150 pixelů, ale její kvalita je snížena na 30% oproti těm původním 80%. Jo? A vlastně šetříme tak jako 50% datového objemu a zároveň, což je na tom jako hezký, je, že ten obrázek na vysokokapacitních displejích vypadá daleko líp než ten původní. Jo? Protože to zařízení má k dispozici daleko víc pixelů v tom obrázku fyzických, takže to vykreslí líp. Na všech displejích, kde jsem to zatím testoval, kromě takových těch, jako, které mají poměr mezi hardwareovým pixelem a CSS pixelem, třeba 4:1, to se ke mně ještě nedostalo a to radši nechci vidět, tak všude to vypadalo daleko líp než ten originál. Tak, takže to byl takový trik na závěr, a teďka pojďme na ty vektory. Já jsem si tady schválně nechal na ty vektory jenom dva slajdy, protože tuším, že to bude úplně brutální flame. Takže vlastně u vektorů jde o ikony, logotypy, nějaká schémata, občas nějaké mapičky atd. A často se ale zapomíná, že ty vektory jsou naprosto ideální třeba i na dekorativní záležitosti. Když byste chtěli dělat CSS 3 tlačítko, ve kterém nevíte, jak ten CSS 3 kód napsat, tak je nejlepší věc na světě nechat si od grafika vyexportovat vektor a udělat to tím vektorem, starým dobrým obrázkem, ale vektorem. Vektor bude vždycky ready pro vysokokapacitní displeje a bude mít menší datový objem atd. Atd. Řekněte mi, kdo z vás používá SVGčka nebo ikon fonty? Jo, skoro všichni, jo? Tak to je úplně super. Tím pádem já rovnou přejdu na další slide, protože tohle asi třeba máte vyřešený. A tady jsem očekával trošku tu flame, tak mi řekněte, kdo z vás si myslí, že za půl roku ještě bude používat ikon fonty? Ale dávali jste to nahoru stydlivě ty ruce docela. Já si myslím, že já ne teda. Jo, já jsem jako fanda SVGčka, za chvíli ukážu proč. Nicméně určitě jsou situace, kdy třeba něco budu za rok dělat a ještě si na ty ikon fonty velice rád vzpomenu. Tak, a já mám rád ty srovnávací tabulky. Já jsem měl dělat v nějakém motoristickém časopise, kde bych srovnával Škodu Fabia s nějakou Mazdou 323 nebo něco takového. Tak, tohle je za mě, jo? Můj názor. Co se týká barev, tak ikon fonty barevné být nemůžou, jenom jednobarevné, blbý. Co se týká vykreslování, dobré vědět, že ty ikon fonty se vykreslují jako písmo, to znamená vždycky trošku hůř než SVGčko, které je obrázek vektorový, ten prohlížeč to ví, že to je vektorový obrázek, nemyslí si, že to je písmeno A. Podpora v prohlížečích, samozřejmě tam se to trošku otáčí, protože ikon fonty jsou na tom daleko líp. Protože kromě takových prohlížečků je třeba Opera Mini nebo Windows Phone 7, tak všude ty ikon fonty budou fungovat. Nicméně i u SVGčka se ty fallbacky s pomocí automatizace, s pomocí grantů dají vyřešit docela hezky dneska a je to bezbolestné, nebolí to. Co se týká workflow, tak za mě teda jako plus pro SVGčka, protože zase můžu si to zapojit do nějakého grantového workflow. Můžu s tím pracovat daleko, jak to říct. Ta škála možností, jak to použít, je daleko širší než u těch ikon fontů, kde přece jenom musím používat nějakou tu aplikaci na správu ikon fontů a je s tím trošku horší práce. A co se týká feature, které umí ikon fonty a které umí SVGčka, tak tam je to asi jasný. V SVGčkách, když je dobře použijete, máte do nich přístup z JavaScriptu, z CSS-ek,
můžete animovat a tak. Myslím, že to je jako hodně zajímavé téma. Určitě uděláme na téma SVG nějaký frontendácký sraz. Tak, a to je, myslím, že všechno. Děkuji za pozornost a někdy příště na videu.